Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez Mola, jmenuji se Gabriela Premusová a dneska si užijí milovnice značky Monari, protože dorazila první vláštovka, první zimní kolekce je tady a hned je to absolutní bomba, doslova, protože vidíte za mnou tyto barvičky, kde se odráží moka. To je béžová, kterou vidíte tady za mnou. Žlutá honey, medová žluť, která proteplí outfit, dodá mu svěžesti, dodá mu barvy a co jiného potřebujeme je podzim, za chviličku padá listí, tak budeme barevní aspoň my. A dále to doplňuje barvička, která je velmi, velmi zajímavá. Ona se v Monari objevuje dosti často. A je to barva makadam, to znamená oříšková, ale taková velice, velice zajímavá. Mírně s nádechem do šeda, mírně s nádechem do takové kapky žluti. Je to velice, velice sofistikovaná, překrásná barva. To vše dotváří jemná off-whiteová. No a samozřejmě i milovnice černých kousků si přijdou na své, protože pár kousků je tady takzvaně kombinovaných. Takže si užijete i vy, které milujete černou barvu, které milujete akcenty. Jsou tam skvělé kalhoty, v kolekci je spousta basiců, které se objevují ve všech těchto barvách, které jsem teď aktuálně vyjmenovala. Pojďme rovnou na video, pojďme rovnou ukázat, co skrývá tento svět Milano Loft. Toto je název kolekce značky Monari, takže Milano Loft přichází právě teď k vám do vašich obýváků, kuchyní. Dnešní díl bude mimo jiné o vestách, o vrstvení a je to aktuální téma, protože nám prostě přichází čím dál blíž ta zima a bude potřeba se zateplit. Mám tady několik fíglek na to, důležité je vždycky vědět, co si pod tu vestu dáte. To je úplně alfa omega, první věc, na kterou myslete. Je několik možností. Můžete zvolit klasickou košili, což je fajn, většina z nás ji má doma, a vypadá to dobře, vypadá to skvěle. Nebo můžete jít o level výš a zvolit saténovou košili. Satény se nám po dlouhé době vracejí opravdu jako na výsluní a jsou zajímavým akcentem k matným vlněným materiálům. Takže vidíte, že ten satén se lehce leskne a vlastně do kontrastu s tím matem a s tím hrubším upletem vypadá perfektně. Tato košile je teda skvělá v tom, že má 4% elastanu a je z viskozy, což je přírodní materiál, takže velice, velice příjemná na těle. Absolutně ji necítím. A mám na sobě 34 velikost, což je pro vás dobrá informace, protože ty z vás, které mají ramena a třeba mají pocit, že by potřebovali jako extrémně větší ty košile, tak tady si myslím, že vám stačí úplně bohatě ta vaše velikost, kterou vždy kupujete u Monari. Pojďme se podívat na ještě další kousky, které můžeme vkládat pod ty vesty, protože za chviličku si pustíme video, kde uvidíte všechny ty kombinace trošičku zrychleně, abyste věděli, jak na to. Každopádně pod vesty můžete volit klidně i trička, topy, které mají vlastně takhle kamínky nebo zdobení. Těch je tady u Monari tentokrát velmi mnoho. Já jsem měla takový teď v ruce více dámský, z puf rukávky a tak dále. Tady máme více takový opravdu jako trendy, glamour, uvolněný, volnější kousek. A nebo pak zvolíte úplně čistou záležitost. Já teda u sebe mám teď aktuálně dvě barvičky, ale je ještě odstín toho oříšku, toho jemného makadamu. A potom mám pocit, že tam ještě černá klasika, tu jsme určitě vzali. Roláček, až pustíme video, tak se podívejte, že neškrtí, není to žádný jako, že byste nemohli dýchat. Ženy, které milují roláky dál od krku, dlouho jste na ně čekali, tak tady je máte. Je to liocel, výborný materiál, padavý, takže na to podvlékání je víc než vhodný. A další možnost, kterou můžete zvolit, tak jsou samozřejmě, ještě tady vlastně, takhle vám ještě ukážu jedno tričko, tak jsou samozřejmě úplné basicy. Basicy s dlouhým rukávem, raglánový střih, ty tam jsou ve dvou odstínech. Jedna je off-white, to znamená taková ta lomená bílá, a druhá je ten makadamový oříšek, to znamená tady tato barvička, tahleta. Tak to jsou. To jsou takové ty základy, které už u Monari znáte. Je to prostě úžasný materiál, takže můžete volit ať už ke krku rolák, ať už teda mírně do lodičky s takovým otevřenějším výstřihem, samozřejmě vše dlouhý rukáv, anebo potom s aplikacemi, protože jsou tu i vesty, které jsou právě otevřené a tam ty aplikace dávají smysl. Další možnost je košile, anebo teda košile klasická, bavlněná, je tam nádherná, s fiží, také uvidíte na videu. Takže to jsou možnosti, co pod vesty. Pojďme se zaměřit v rychlosti na ty vesty, protože je důležité si říct, kterou vestu si zvolíte, podle toho samozřejmě budeme volit ten spodní díl. Ale proč vám to takto říkám, ať vám ty spodní díly neutečou, protože u toho Monari nevždy se nám podaří doobjednat další sérii. A byla by velká škoda, kdybyste to prostě neměli sladěné do těch rodinek. Kdo neví, co jsou rodinky, tak si určitě pustí díl, kde jsme se věnovali rodinkám. Jsou to ty celky tak, aby jste ty rána měli rychlejší. Já sama z vlastní zkušenosti mám 3 děti, takže vím, co to je rychlé ráno. A je velmi dobré mít promyšlený šatník tak, abyste vzali a prostě to jenom takto spojili dohromady a šli. Takže když se vám líbí nějaká vestička, tak je dobré si rovnou pod to koupit aspoň jeden ten spodní díl, s tím, že doma třeba máte klasiku černou a tak dále. Minimálně jeden, optimálně 3. Máte 3 varianty, máte vybaveno na část toho podzimu zimy. Pojďme na ty vestičky. Ráda bych vám ukázala tento nový model, který má teda hlubší výstřih. Je to mírně prodloužená vesta, takže bude kryt krásně partii tady ledvin a má nástřihy na bocích, které se záměrně takhle rozkrývají. To proto, aby z boku vlastně jste nepůsobila moc obdélníkově, ale byl tady vlastně nějaký ten zářez, který vás seštíhuje opticky. Velice hezky pod to právě vypadá ta košile s fiží, vypadají pod to krásně roláčky, které vlastně vyplní to véčko. Je tam prostor na šperky, na brože, je to čistě o vás, zda se ráda zdobíte nebo ne. Po případě naše hedvábné šátky v tom také vypadají velmi dobře. Kdo holduje šatům, a já doufám, že se nám podaří natočit právě i fígl, jak vlastně nosit vesty na šaty, protože to mnoho z vás neumí, většinou to berete jako kalhotovou záležitost. Je to velká škoda, tyto krátké vesty vyloženě vybízí k tomu, abyste si je vzali třeba k šatům nebo k sukním. My vám ukážeme, jak je zkrátit a jak si s ní vlastně hrát tak, aby ta proporce vaší postavy zůstala 3/4 na 1/4. 1/4 vlastně je trup horní partie a 3/4 by měly dělat nebo patřit těm nohám dlouhým, aby jste vypadala opticky vyšší, štílejší. To jsou takové geometrické fígle, které používáme dnes a denně. No a vlastně kde? Na Ostrožné 38 v Opavě. Teď zastavíme, dáme si malé video s vestami. Kdybyste už chtěli nakupovat, tak nás najdete na www.lagabriella.cz a nebo na www.monari.cz. vesty jako z jiné dimenze. To je nádhera. Tato, co mám aktuálně na sobě, je jemňoulinkasta. Ten materiál je, jako kdybyste měla na sobě vestu z hedvábí s mírným odleskem do perleťova. No a když se podíváte na kapuci, tak je tam ten sporty bílý nádech, ale pořád jsme v těch nádherných sofistikovaných odstínech. Já jsem si na sobě nechala tu veskozovou halenku, tu leskou, a vidíte, jak nádherně mohu vrstvit. Tím pádem mi by nebyla zima vůbec teď aktuálně, jak jsou ty teploty, tak i ráno bych šla vlastně úplně v komfortu, protože ta halenka docela jakoby nechladí mě, dostává tu teplotu mého těla plus jemný bavlněný svetřík a na to tato nádherná vestička. Délka je tak akorát právě, že zase opět kryje ledviny, takže velmi chytrá vesta. No a k tomu tepláčko, ne tepláčky, protože u Monari jsou to spíš kalhoty než tepláčky, i když ten komfort je zcela mimořádný. Pojďme se vrátit k vestám ještě před videem, to jsou tyto. Stojáček, vy už je znáte, oni byli už loni v šedých tónech, v béžových tónech, někomu utekli, takže kdo na ně čeká, tak určitě běžte rychle na naše stránky, protože toto jsou velice oblíbené modely, které zahřejí a jsou teda se stojáčkem. A pak u těch vestiček určitě by bylo dobré se zastavit u této krásky. Viděli jste na videu, jak se venčil pejsek, tak kombinace nylon plus kožíšek, velice krásná vesta, která je jakoby rovná, ale když ji oblečete, tak ona se tak zvláštně prokopíruje a je to taková délka velmi vhodná i pro ženy nižších postav, protože to není taková ta klasická dlouhá vesta, ale je to tak mírně pod zadeček, takže nádherný kousek s kapucí. A pak se objevují v kolekci ještě vesty, které jsou v tomto stylu, kde právě můžete využít toho límce, a kdo nesnáší třeba šály a tak dále, tak vlastně používat tento trik s tím, že tady potom máte tu bundu, po případě kabát. Kapsy jsou samozřejmostí, úplně jemné linie kamínků. Ono ty kamínky k Monari patří. Někdy vás baví, někdy vás baví méně. Každopádně ty kamínky tomu dodávají něco navíc, něco extra. A vy, když ještě vytvoříte tento model, že máte vlastně ty vertikály v té vestičce, tak když tady doplníte něco třpitivého, tak veškerá pozornost jde na tuto partii. Tím pádem se opticky zvedáme do výšky a jsme opticky štíhlejší, přestože máme na sobě světlý odstín a mnoho z vás si myslí, že světlé odstíny rozšiřují. Chce to jenom chytrou geometrii a máte to tady. Takže to jsou vesty z této kolekce. Já bych řekla, že jsou fascinující, jsou zajímavé, je to něco úplně zcela mimořádného, a koho baví vrstvení, koho baví tato hra, tak nezapomeňte, že potom na tu vestu ještě můžete přidávat kardigan, že ještě můžete dát nahoru další svetřík a teprve potom bundu, jestli je vám hodně zima, tak prostě na tu zimu se připravit úplně bravurně. Já bych se tady ještě ráda zastavila malinko u svetrů, které jsou zcela jiné, dvojitě pletené. Ono to jako nejde vidět, ale vlastně jako by měly dutinku v sobě a jsou jemné, padavé, nepřidávají na objemu, ale přesto hřejivé. Tento se stojáčkem nádherný kousek se zvířecí říše. No a potom máme třeba také bavlnu, protože ne všechny z vás mohou nosit ty materiály, které obsahují vlnu. Takže v popisech vždy všecko najdete, ale tady třeba bavlněná kráska, kdy je hra vlastně v geniálním střihu právě změnou toho výpletu, že tady na té partii to máme trošičku hruběji pletené a vidíme, že přední část je do obdélníčku kratší než ta zadní. Takže raglánový rukáv zase sluší velmi ženám, které třeba mají širší ramena, potřebují trošičku stáhnout pozornost těch ramen tady na střed. Velmi dobrá hra. To je překrásná ta kolekce. Ženy, kdybych já vám to mohla takhle půjčit domů, abyste si mohli osahat ty materiály, byly byste nadšené úplně stejně jako já. Nádherné šaty se zde objevují. Toto jsou šaty, které můžete samozřejmě nosit i ke kalhotám, a tady máme kalhoty, které Monari vždy umělo a vždy umět asi bude, a to jsou džíny. Džíny od nich sedí perfektně, Tyto se středním pasem, opět slim fit, ta překrásná moka barva a kamínky, u kterých se nemusíte bát, že by se jako zatrhávaly o ty jemné materiály. Jsou to kamínky, které nemají žádné ostré hrany, takže zdobení na jedné straně a potom na druhé straně. Takže tak, aby zase to vytvořilo trošičku asymetrii a pomáhalo nám to v tom vypadat vyšší, štíhlejší. Kalhoty nebo tepláčky, já tomu říkám kalhoty, protože ten materiál je víc kalhotový. Střih vychází z tepláčku, to všichni vidíme, že je tam pružný pas, ale zároveň delikátní AMF prošití, což je ruční šití, vlastně šití, které nám evokuje od couture opravdu něco extra. Všechny detaily na těch kalhotách jsou zcela mimořádné, kapsy na zip, tak aby se nerozevíraly s patkami, jeden efektní zip, opět jenom na jedné straně, lomená bílá, co dodat, to je krása. Letošní kolekce, se vám přiznám, že i u bot můžete vidět hodně světlých bot, hodně světlých odstínů a prostě toto konečně prorazilo do módy a ta zima, podzim zima, nemusí být rozhodně jenom v černé. Každopádně je nám jasné, že mnoho z vás u té černé zůstane a pak jsou tady geniální koužené kalhoty z ekokůže, jsou mimořádně pohodlné, pružné, vy vidíte, že je to klasická pětikapsa, kde můžete dát pásek, opět tvarované kapsy, prošití, na nohách ty detaily prošívané, to je prostě Monari, oni umí dodělat ten kousek do absolutního detailu a to je takový pro mě základ na tu zimu, hlavně když jsou plískanice, když potom jako chodíte a opravdu máte ty kalhoty špinavé, tak velmi dobře se udržují tyto kalhoty. Vy vezmete jenom houbičku nebo vlhčený hadřík a prostě otřete ten materiál, což samozřejmě u džínů nebo u jiných kalhot neuděláte. Takže to je takové za mě tip trik na potom, abyste přemýšleli také nad tím, že se může stát, že budete potřebovat tyhle kalhoty, když bude třeba hodně sněhu. Tak, a my jsme úplně u konce, protože jsme vyčerpali veškeré kombinace. Samozřejmě celá kolekce není za mnou, prosím vás, celá kolekce skýtá něco kolem 49 artiklů, takže určitě si tam z vás vybere každý. Já ještě teď popoběhnu pro doplňky, abych vám ukázala perlu, která u Monari ještě nebyla, takže se zaměříme ještě na to. No a pak už se s váma budu muset rozloučit. Doplňky u Monari jsou prostě wow. Samozřejmě vycházejí z barevnosti kolekce, kterou vidíte za mnou, Milano Loft. A je to černá, medová a lomená bílá. Takové to najdete u nás teď aktuálně na www.lagabriella.cz čepečky a samozřejmě k tomu i rukavice, protože my milujeme sady, sety, prostě ladíme. Co se týká šál, tak můžete vidět medovou, a nebo potom objevíte takovou lomenou bílou off-white právě s tou překrásnou moka do kombinace v šachovnici. To je spíš takový plet, určitě uvidíte na videu, kdo je pozorný a všímá si, tak už viděl. Takže toto všechno ještě pro vás chystáme. Určitě jdou pomaličku, nechci s tím úplně tak přicházet brzy, ale prostě budou Vánoce, my to všichni víme, takže jestliže chcete někoho obdarovat kvalitním, krásným kouskem, tak klidně objednávejte už teď, protože si myslím, že ty doplňky od Monari tam úplně dlouho nebudou. Rukavičky i čepička má velký podíl vlny, ale přesto zůstává jemňonká, takže je hřejivá, ale nepřidává na objemu. Právě gumové logo, které je teď novinkou aktuálně v této kolekci, zdobí tuto čepici, aktuální, moderní, hřejivá, krásná, jako celá tato kolekce. A mně nezbývá, než se s vámi rozloučit. Já již vím, že příští díl bude trošinku elegance, trošinku změna. Neprozradím, která značka to bude, ale budeme v královsky modré a v zelené, takže úplně v jiných odstínech, než jsme teď aktuálně. Zítra je státní svátek, takže kdo nejde do práce, tak vám přeji úžasné volno, užijte si ho podle sebe, podle své chuti. A já se na vás těším v 18:00 příští čtvrtek opět na YouTube se mnou s Gabrielou. A co říct? Kolečko? Zmáčkněte. Je to právě sledování našeho YouTube kanálu. Když to kolečko zmáčknete, tady to naše logo, které se za chviličku zobrazí, mám pocit, že v téhle části, tak se stáváte právě odběratelem našeho kanálu a my teprve startujeme. 3 roky jsme se, nebo 2 roky jsme se tak zahřívali, ale já věřím, že to s vámi rozjedeme na plný plyn. A to, že víme o modě spoustu věcí, na to můžete přijít společně s námi a možná budeme oblékat nejenom povrch, ale budeme oblékat vás uvnitř úplně jinak, úplně s jiným pohledem na svět. Ale nikomu to neříkejte. Takže jestliže chcete, sledujte a já se na vás těším příští čtvrtek. Nashledanou.